čaj. 4 rohlíky. Majku. Umyvej salát. V tom kabátu, jak to ne, vůbec není jakože vidět. A v ten moment jenom dobrý den, tak já bych poprosil. Tak 4 hamburgery a možná to k tomu hranolky, jestli byste mal. Děkuju. Platím platinovou kartu. Ne, já to dám hotovo ještě. To je úplně v pohodě, já mám nějaký stravenky. Podnikatel to má. To je mafioso. My jsme punkroková kapela. Víš to, pánu. Když vezeme na střechu a dáte hroznýho bacha, protože tam nejsou rantly a v lepším případě spadnete na tu nižší budovu, v horším případě spadnete až dolů. Králo, ještě to klouže jako svině. Čím rychlejc pak musíme jet tady teďka rychle a ať nevrzneme, jo? Jdeš příkladem. No. Čekaj, podívej se na mě. Budeme dělat, že je nádherně teplíčko. A mě dře ta cedule do prdele. Slunečko svítí, nádhera prostě dře. Nádhera. Další mě mám rád, svítí na zádech, tak mě to svítí na zádech ta cedule. Už se mi nevšímejte, už si jdete svůj disco příběh nějaký. Jdu to trošku na stranu. Kabáty, já se to pohybu, budeš se. Oni jsou tady, jo, víte. Kabáty. Kožená kolekce.